Tu takhle po Praze. Snížek, zima. Koho to nevidím. Hele, sousedka. Co tady děláš, prosím tě? Já jsem tě napadl, čekám na Jumbo. Jo, na ten velký mega, jo, tak to možná uvidíme, no, to se hodí, že jsme vylezli z metra. Tak uvidíme, jestli to uvidíme teda, tak popojdem, jo? Tak sousedko, co tomu říkáš? Dobrý. Jo? Dobře, no, tak jo. Tak popojedem.